Volkswagen v letrhu z Las Vegas ukázal svoji vizi blízké budoucnosti v podobě modelu e-Golf Touch, který přináší množství technologií, které se už tento rok objeví v něm i dalších modelech Volkswagenu. I ve střední třídě vymaže Volkswagen klasické budíky nahradí velkým displejem před řidičem. Zvětšení se dočkal displej infotainmentu, který má nově hlubříčku 9,2 palce a rozlišení 1280x640 pixelů a nově zpracování s matnou celoskleněnou přední částí, která má nově mnohem méně tlačítek. Vypadá rozhodně mnohem lépe a pohodlněji se i ovládá. Grafika zůstala velmi podobná, novinkou je ale možnost přizpůsobení domovské obrazovky pomocí různých praktických widgetů. Vždy tak můžete mít na očích ikonky častých kontaktů pro snadné zavolání nebo třeba vaši oblíbenou fotku. Škoda, že je jejich ovládání pomalé. Novinkou je pak možnost ovládání vybraných funkcí gesty. Máte zobrazenou třeba fotku přes celou obrazovku? Stačí mávnout rukou před displejem a posune se na další. Funguje to třeba i v hudebním přehrávači, bohužel ale nikoli v mapách. Mnoha řidičům přijde vhod jistě i další novinka. Uživatelská nastavení systému se zálohuje do cloudu, ke kterému se přihlásíte pomocí Carnet ID. Když pak nastoupíte do jiného Volkswagenu, stačí nastavení během několik okamžiků nahrát. Odpadá tak zdlouhavé nastavování a to se může hodit třeba u firemních aut, která řidiči často střídají. Malého vylepšení se dočkal také hlasový systém. Pro aktivaci už nemusíte stisknout tlačítko, stačí říci si Hey Volkswagen a chvilku počkat, něco jako třeba Siri nebo Cortana. Zatím ale tato funkce příliš nefunguje. Inženýr, který nám ji na stánku předváděl, uspěl jenom jednu z pěti pokusů. Volkswagen nabízí připojení vašeho smartphonu kabelem přes všechny hlavní rozhraní Android Auto, Apple CarPlay a MirrorLink, co už známe například ze Škody Superb. Pracuje ale i na bezdrátovém propojení a zřesadlení obrazovky telefonu na display systému. To by mělo být dostupné rovněž ještě v tomto roce. Velmi vítanou novinku je pak možnost bezdrátového nabíjení vašeho telefonu pomocí standardu či. Stačí telefon vložit do dolní části středního panelu s měkčenou podložkou a je hotovo. Telefon se začne nabíjet. Vybraná auto dostanou bezdrátovou nabíječku dokonce i pro cestující na zadní sedačce. A že jde Volkswagen opravdu s dobou a dokonce ji předběhl, dokazuje nasazení USB-C konektoru hned vedle bezdrátové nabíječky. Bude tak první automobilkou, která něco takového nabízí. Nový Volkswagen Eagle Touch ukazuje, že v letošním roce se můžeme těšit na spoustu inovací a co je nejlepší, budou už standardně dostupné i pro zákazníky.